stanice Praha hlavní nádraží. Mezistátní vlak Railjet číslo 256 Vindobo na linky X3 společnosti České dráhy ze směru Grashauptbahnhof pravidelný příjezd v 17 hodin 13 minut přijel k nástupišti druhému na 8. kolej. Vlak dále pokračuje jako mezistátní vlak Railjet číslo 256 Vindobo na společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau a Berlin Charlottenburg pravidelný odjezd v 17 hodin 32 minuty.